Babička měla v kredenci 9 misek. Různých. Žádná nebyla ze sady. Jedna porcelánová s modrým proužkem, jedna skleněná s vroubkovaným okrajem, jedna e-mailová, trochu odřená na dně, jedna hnědá keramická, ve které to všechno vypadalo slavnostněji, než to bylo. Zbytek byly takové ty obyčejné, co se koupily, když zrovna byly. Každá jiná, každá pro jiný salát. Takhle to u nás fungovalo. Babička neměla knihu receptů, měla misky. A každá miska měla svůj účel, svůj okamžik v roce, svůj den v týdnu. Když jsem v sobotu ráno viděl na lince tu e-mailovou, věděl jsem, co bude k obědu. Když se na Štědrý den vytáhla ta největší, porcelánová s modrým proužkem, to už byl signál, že se blíží večer, na který se čekalo celý advent. Ten kredenc stál v rohu kuchyně, mezi oknem a dveřmi do spíže. Byl tmavý, dubový, s prosklenými dvířky nahoře a plnými dole. Za těmi prosklenými dvířky stály misky seřazené podle velikosti. Ne proto, že by babička byla pedantka, ale proto, že se tak prostě vešly. Každá měla své místo jako nástroje v orchestru. A babička byla dirigentka, která vždycky přesně věděla, po kterém nástroji sáhnout. Někdy, když jsem přišel zvenku a babička stála u linky, stačilo se podívat na tu misku na stole a člověk věděl všechno. Nemusel se ptát, co bude k obědu. Nemusel se ptát, jestli přijde návštěva. Nemusel se ptát, jaký je den. Misky mluvily. Tiše, ale srozumitelně. Jako ten zvláštní jazyk, kterým se v rodinách komunikuje beze slov. Pohledem, gestem, přítomností určitého předmětu na určitém místě. Bramborový salát se u nás nedělal. Bramborový salát se u nás vyráběl. To byl podnik. Začínalo to 2 dny předem, kdy děda přinesl ze sklepa pytel brambor a babička je přebírala. Tyhle ano, tyhle ne, tyhle jsou moc velký, tyhle moc malý. Jakoby vybírala členy expedice na měsíc. Brambory musely být správné. Voskové, pevné, takové, co se při vaření nerozpadnou. Babička měla na to oko. Stačilo jí vzít bramboru do ruky, otočit ji, podívat se na slupku a už věděla. Ty vybrané šly do lavoru s vodou, zbytek zpátky do pytle. Děda ten pytel odnášel do sklepa a cestou vždycky zabrblal, že to mohla říct předem, kolik jich potřebuje, ať nenosí celý pytel nahoru. Babička na to nereagovala. Tenhle rozhovor probíhal každý rok a oba ho potřebovali jako součást rituálu. 23. prosince odpoledne se vařilo. Brambory, mrkev, vejce. Všechno zvlášť, v různých hrncích, v různou dobu. Byt voněl párou a tím zvláštním pachem, který má vařící se mrkev. Trochu zemitým, trochu sladkým. Na sporáku bublaly 3 hrnce najednou a babička mezi nimi přicházela jako dozorce ve fabrice. Tady zkontrolovala, tam zamíchala, támhle přidala trochu soli. Kuchyň byla plná páry. Okna se zamlžila a na skle se srážely kapky, které pomalu stékaly dolů a kreslily na okenní tabuli křivolaké cestičky. Babička krájela brambory ještě teplé, holýma rukama. Přehazovala si je z dlaně na dlaň a foukala na prsty. Říkala, že teplé líp nasají zálivku. Nevím, jestli to byla pravda. Ale říkala to s takovým přesvědčením, že jsem nikdy nezapochyboval. Krájela je na kostky, pravidelné, skoro geometricky přesné, a já jsem se díval, jaký nůž v ruce létá. Rychle, jistě, bez zaváhání. Občas mi 1 kostku podala. Horkou, měkkou, s jemnou chutí, která slibovala, co přijde. Pak přišly na řadu sterilované okurky. Babička je krájela na drobné kostičky a vždycky 1 nabídla mě. Byla ledová, kyselá, křupavá. Držel jsem ji v prstech a okurka mi studila do dlaně. Ten kontrast. Po teplých bramborách ta ledová okurka. To byl první náznak toho, že bramborový salát je o rovnováze. O tom, jak se věci doplňují. Hrášek z plechovky, ten se musel nejdřív opláchnout, protože
Ten lák je moc slanej. Babička ho sypala do cedníku a pouštěla na něj studenou vodu a hrášek skákal pod proudem jako zelené kuličky na trampolíně. Cibule nakrájená tak najemno, že skoro zmizela. A majonéza. Tu babička dělala sama, z vajec, oleje a hořčice. V hrnku, ručním šlehačem a trvalo to věčnost. Ruka si jí třásla únavou, ale výsledek byl hustý, krémový, nažloutlý. Něco úplně jiného než ta z obchodu. Míchání probíhalo v té největší porcelánové míse. Babička měla dřevěnou žíci, starou, s tmavlou od let používání a míchala pomalu, opatrně, aby se brambory nerozpadly. Salát se nemíchá, salát se otáčí, říkala. Lžíce kroužila mísou jako minutová ručička, pomalá, trpělivá, neúprosná. A babička u toho mlčela, soustředěná, jako by poslouchala, co jí salát říká. Kdy je dost, kdy přestat. Kdy je to přesně tak, jak má být. A pak mísu přikryla utěrkou a odnesla na balkón. V prosinci tam bylo tak akorát. Lednice by to nezvládla líp. Na Štědrý den večer stál bramborový salát na stole vedle kapra a všechno ostatní bylo jenom kulisa. Děda si vždycky nandal první a řekl: letos je ještě lepší než loni. Každý rok. Úplně stejnou větu. Babička mávla rukou, ale usmála se. A ten úsměv, ten patřil k Vánocům víc než stromeček. Víc než dárky pod ním, víc než koledy v rádiu. Ten úsměv byl Vánoce. Vlašský salát jsem poznal jinak. Ne doma, v lahůdkách. Lahůdky na rohu u náměstí měly skleněný pult, za kterým stála paní Horáčková v bílém plášti a čepci. Pult byl vždycky trochu zamlžený, studený vzduch zevnitř proti teplému z ulice. A za tím sklem ležely v nerezových vaničkách saláty. Vlašský, pochoutkový, pařížský. Vypadaly skoro stejně, ale paní Horáčková přesně věděla, který je který, a urazila se, když si je někdo spletl. Obchod byl malý, úzký, s linolovou podlahou a neonovým světlem, které dávalo všemu nádech nemocnice. Ale vůně, ta byla opak nemocnice. Vonělo to uzeninami, čerstvým chlebem z vedlejšího pekařství a tou zvláštní směsí koření a majonézy, která se vznášela nad pultem jako neviditelný oblak. Fronta bývala vždycky, zvlášť v pátek odpoledne a před svátky. Lidi stáli trpělivě s igelitkami v rukou a povídali si o počasí a o cenách a o tom, co kdo bude vařit. Vlašský salát. Ten měl kolbásu nakrájenou na kostičky, okurky, hrášek, mrkev a všechno to držela pohromadě majonéza, která byla hustší a trochu kyselejší než ta domácí. Kupoval se na váhu. Máma vždycky řekla 20 deka a paní Horáčková nabrala lžící do papírového kelímku, připlácla povrch a postavila na váhu. Někdy to bylo 19, někdy 21 a vždycky řekla: nechám to tak, jo? A máma vždycky přikývla, protože s paní Horáčkovou se nediskutovalo. Ne ze strachu, z respektu. Ta žena za pultem byla autorita. Znala své saláty jako chirurg svůj operační sál. Nesli jsme to domů v igelitce a já tu igelitku držel opatrně, aby se kelímek nepřevrátil. Cesta domů trvala 10 minut, ale já ji prožíval jako expedici. Kelímek byl teplý od mých rukou, ale salát uvnitř zůstával studený a já cítil ten chlad přes papír a přes igelitku a věděl jsem, že to, co nesu, je cenné. Doma máma salát vysypala na talíř, ne do misky, na talíř, protože vlašský salát se jedl s chlebem, k večeři, u televize a talíř se dal líp držet na kolenou. Chleba musel být čerstvý, krajíc, silný, trochu ještě teplý a na něj vlašský salát, studenej, krémovej, s tím charakteristickým slaným nádechem kolbásy a jemnou kyselostí okurek. Jedli jsme a dívali se na večerníček. A já měl pocit, že takhle vypadá normální, úplně obyčejný štěstí. Žádné velké gesto, žádný slavnostní okamžik.
Jen chleba, salát, televize a rodiče vedle na gauči. A vědomí, že tohle je dost, že víc není potřeba. Pochoutkový salát. Ten měl v názvu slib. Pochoutka. Jakoby někdo chtěl říct, tohle není jen jídlo, tohle je něco navíc. A ono to vlastně bylo skoro totéž, co vlašský, jenom trochu jinak. Jiná kolbása, možná salám místo šunkového, víc cibule, ostřejší chuť. Ale ten název dělal rozdíl. Je zvláštní, jak moc záleží na pojmenování. Kdyby se pochoutkový salát jmenoval třeba salát číslo 3, nikdo by po něm nesáhl s takovým očekáváním. Ale pochoutkový, to slovo v sobě neslo příslib požitku, malé radosti, odměn. Jakoby člověk nekupoval salát, ale vstupenku na malou slavnost. Děda měl pochoutkový salát rád nejvíc. Říkal, že vlašský je pro dámy a pochoutkový pro chlapy. Nevím, v čem viděl ten rozdíl. Možná v tom, že pochoutkový měl výraznější chuť, víc horčice v majonéze, víc okurek. Nebo možná prostě v tom názvu. Pochoutkový. Znělo to pořádně. Znělo to jako něco, co si člověk zaslouží po poctivé práci. A děda pracoval poctivě, celý život, rukama, v továrně. A pochoutkový salát byl jeho malá odměna, jeho sobotní rituál. V sobotu, když měl děda volno a nemusel nikam, si občas zašel do lahůdek sám. Vrátil se s kelímkem pochoutkového salátu a půlkou chleba a sedl si ke kuchyňskému stolu. Jedl pomalu, lžičkou a četl u toho noviny. Noviny rozložené na stole, brýle na nose, lžička v pravé ruce. Občas se zastavil, zamyslel se nad nějakým článkem, pak zase nabral sousto. Babička říkala, že kazí oběd. Děda říkal, že to je svačina. Tahle debata probíhala každou sobotu, beze změny, jako rituál, který oba potřebovali. Jako tanec, kde oba znají kroky a žádný z nich by nechtěl, aby ten druhý přestal tancovat. Pařížský salát byl ten jemnější, ten, který se kupoval, když přišla návštěva. Máma ho někdy dělala i doma, ale říkala, že ten z lahůdek je lepší. Což bylo neobvyklé, protože jindy tvrdila opak o všem. Pařížský měl v sobě něco delikátního. Kolbása nakrájená na tenčí proužky, okurky jemnější, někdy tam bylo vajíčko natvrdo a zálivka byla krémovější, skoro jako lehký dressing. Bylo v něm cítit, že se někdo snažil o eleganci. Ne okázalou, ne přehnanou, ale takovou tu tichou českou eleganci, která spočívá v tom, že je všechno akorát. Servíroval se na chlebíčcích, těch slavnostních s máslem, na oválném prkénku, které babička vytahovala jen pro hosty. Chlebíčky. To je kapitola sama o sobě. Babička je skládala jako mozaiku. Každý musel vypadat stejně, každý musel mít stejnou vrstvu másla, stejnou porci salátu, stejný plátek okurky navrch. Bylo to skoro meditativní, jak je připravovala. Soustředěně, pomalu, s tou zvláštní pečlivostí, kterou člověk věnuje věcem, na kterých mu záleží. Jednou, bylo mi tak 10, přišla na návštěvu teta Marta z Bratislavy. Přijela vlakem a já ji s dědou vyzvedával na nádraží. Nádraží vonilo naftou a kovovým prachem a tím zvláštním pachem, který mají všechna nádraží na světě. Směsí čekání a odjíždění. Teta měla vždycky velký kufr a malou kabelku a v té kabelce bonbóny, které mi strkala do kapsy, ještě než jsme došli k tramvaji. V tramvaji mi vyprávěla o cestě, o tom, jak vlak stál půl hodiny v Břeclavi a jak paní vedle ní celou cestu jedla salám a četla křížovky. Doma už bylo všechno nachystané. Babička měla na stole pařížský salát na chlebíčcích, ozdobený plátkem rajčete a kapkou majonézy navrch. Teta Marta si sedla, podívala se na ten talíř a řekla: Ježíš Máňo, to je krása, to je jako v hotelu. Babička zrudla potěšením a já jsem si vzal chlebíček a kousl do něj a ta kombinace, měkký chleba, máslo, krémový salát, křupavá okurka uvnitř, to bylo jako souzvuk, kde všechno sedí. Jako akord, ve kterém žádný tón nechybí a žádný nepřebývá. Okurkový salát nebyl slavnostní. Okurkový salát byl všední den, úterý, středa, čtvrtek.
Smažený řízek nebo vařené maso a k tomu okurkový salát. Vždycky. Máma ho dělala tak, že okurku nakrájela na tenké plátky, co nejtenčí, skoro průsvitné, a dala je do misky. Té skleněné s vroubkovaným okrajem. Pak zalila vodou s octem, přidala sůl, trochu cukru a nechala to chvíli stát. Plátky okurky v tom nálevu vypadaly jako malé zelené mince, plovoucí v průzračné tekutině, a když člověk misku naklonil, jemně se pohupovaly. Někdy tam dal táta cibuli, nakrájenou na kroužky, ale to jen když máma nebyla doma, protože máma říkala, že cibule do okurkového nepatří. Táta říkal, že bez cibule to není salát. Tohle byl jeden z těch sporů, které trvají celý manželství a nikdy se nevyřeší. A možná ani nemají. Možná jsou takové spory tmel, který drží lidi pohromadě. Drobné neshody, na kterých si člověk potvrzuje, že ten druhý je jiný a přesto tu je. Přesto sedí u stejného stolu. Okurkový salát měl chuť léta, i v zimě, i v listopadu. Jakmile jsem ochutnal tu kyselou, lehce sladkou šťávu a ucítil tu svěžest okurky, bylo mi, jako by bylo červenec a jako bychom seděli na zahrádce u babičky na venkově. Slunce, tráva, bzučení včel nad záhonem. Jedl se lžící, i ta šťáva, až do poslední kapky. Miska pak zůstala na stole prázdná a mokrá a voněla octem. A ta vůně zůstávala v kuchyni ještě dlouho poté, co se miska umyla a vrátila na polici. Rajčatový salát s cibulí. To byl pozdní srpen. Rajčata ze zahrádky, ta nerovná, různě velká, některá ještě trochu zelená u stopky. Děda je nosil v dřevěné bedínce a pokládal na kuchyňskou linku a celá kuchyň najednou vonila jinak, teplou zemí a sluncem a tím nezaměnitelným pachem rajčatové nati, který zůstával na prstech ještě hodinu potom, co člověk rajčata utrhl. Ta rajčata nebyla dokonalá, některá měla prasklou kůžičku, jiná byla trochu přezrálá, měkká na dotek. Ale právě proto byla tak dobrá, protože vyrostla na slunci, na skutečné zemi, ne pod umělým světlem bez skleníku. Měla chuť, měla vůni, měla příběh. Příběh celého léta od semínka po sklizeň. Babička je krájela na půl měsíce, cibuli na tenké kroužky, sůl, ocet, kapka oleje, špetka cukru. Nic víc. Míchala to v té hnědé keramické míse a nechala to stát na stole, aby rajčata pustila šťávu. Ta šťáva, růžová, trochu zakalená od cibule, to byla ta nejlepší část. Namáčel jsem do ní chleba a jedl a babička říkala, nech to je na oběd. Ale říkala to tak, že jsem věděl, že to nevadí. Říkala to s tím zvláštním tónem, který znamená přesný opak toho, co slova říkají. Ten tón, který znají jen babičky. Rajčatový salát s cibulí neměl nic společného s elegancí. Nebyl to salát, který by se dal na chlebíček nebo nabídnout návštěvě. Byl to salát pro rodinu. Pro úterní oběd, kdy je venku 30 stupňů a nikdo nechce nic těžkého. Talíř polévky, kousek masa, rajčatový salát. A otevřené okno, kterým jde slyšet, jak soused seká trávu, a moucha, která bzučí nad stolem a kterou děda odhání novinami. A hodiny na stěně, které tikají. A ten zvláštní pocit letního odpoledne, kdy čas zpomalí a člověk má dojem, že tenhle okamžik bude trvat věčně. Zelný salát. Ten se dělal z hlavkového zelí, nově nakrájeného, a já si pamatuju ten zvuk. Ostří nože na prkénku, rychlé, rytmické, jako když někdo ťuká prsty na stůl. Zelí se solilo, trochu promnulo rukama, aby změklo, a pak se přidával ocet a cukr. Někdy kmín, u nás vždycky kmín. Kmín byl koření, které u nás prostupovalo vším. Byl v zelí, v bramboračce, v pečeni, v chlebu. Byl to takový tichý společník, který nikdy nestál v popředí, ale vždycky tam byl a když chyběl, člověk to poznal. Jako basová linka v písničce, neslyšíte ji, dokud nechybí. Zelný salát se jedl ve školní jídelně, to je třeba říct, protože ten domácí a ten jídelní, to byly dva různé světy. Ve školní jídelně byl zelný salát takový mdlý, vodnatý
Ležel na okraji talíře v nerezové misce a nikdo ho moc nechtěl. Děti ho obcházeli jako překážku, přelévali šťávu na okraj tácu a jedli jen to hlavní jídlo. Ale doma babička to zelí prokrajovala tak jemně, že proužky vypadaly jako krajka. A pak ho nechala v míse hodinu odležet a ono změklo, nasáklo zálivkou a když člověk ochutnal, bylo to křupavé a kyselé a svěží a úplně jiné. Jakoby to ani nebylo to samé zelí. Jakoby suroviny měly dvě identity. Jednu pro jídelnu a jednu pro domov. Jednou jsem babičce řekl, že zelní salát nemám rád. Myslel jsem tím ten ze školní jídelny. Babička nic neřekla, jen mi druhý den udělala svůj, v té e-mailové misce, s kmínem a trochou mrkve nastrouhanou na jemno. Mrkev dodávala sladkost, kmín hloubku, ocet ostrost. Snědl jsem celou misku. Babička se jen usmála a řekla, tak vidíš. 2 slova. Žádné poučování, žádné já ti to říkala, jen tak vidíš. A v těch 2 slovech bylo všechno. Vítězství, laskavost, moudrost člověka, který ví, že nejlepší argument je ten, který se dá ochutnat. Salát z červené řepy měl barvu, která se nedala ignorovat. Tmavě rudá, skoro fialová a barvila všechno. Prsty, prkénko, utěrku, okraj misky. Máma vždycky nadávala, že řepa jí zničila zástěru a přitom jí dělala každý týden. To bylo na řepě to zvláštní. Byla nepohodlná, nepraktická, špinila a barvila, ale člověk se k ní vracel, jako k některým lidem. Řepa se vařila dlouho, hodinu, někdy víc. Byt vonil zemitě, těžce, jako sklet po dešti. Pára stoupala z hrnce a nesla sebou tu vůni, pradávnou, lubinou, jako by se vařila sama země. Pak se nechala vychladnout, oloupala, slupka šla dolů snadno, klouzala pod prsty a nakrájela na kolečka nebo kostky. Zálivka byla jednoduchá, ocet, sůl, trochu cukru, někdy lžička křenu. Ten křen, to byl dědův příspěvek. Přinášel ho v malé skleničce, nastrouhaný, a oči mu od něj slezely, ale tvářil se hrdě, jako by právě dokončil něco hrdinského. Strouhání křenu bylo pro dědu to, co pro jiné muže je oprava auta nebo sekání dřeva. Důkaz zdatnosti, malý akt statečnosti, který si zasloužil uznání. Řepový salát stál na stole v té skleněné misce a vypadal jako šperkovnice plná rubínů. Jedl se k vařenému masu, k bramborům, k čemukoliv, co potřebovalo barvu a chuť. A ta chuť, sladká, zemitá, s kyselým ostnem octa a žárem křenu vzadu na jazyku, ta byla jako krajina, jako pole na podzim, když je všechno sklizené a země je mokrá a těžká a voní. Jako procházka po dešti, kdy vzduch je čistý a ostře studený a člověk cítí každý nádech až do hloubky plic. A pak tu bylo kysané zelí. Ne jako příloha k vepřovému, ne ohřáté, ne dušené. Kysané zelí jako salát, studené, přímo ze sklenice nebo z kameninového hrnce, ve kterém babička zelí kvašila sama ve sklepě pod kamenem. Ten hrnec, hnědý, těžký, s víkem, které nikdy úplně nedoléhalo. Stál na dřevěné polici ve sklepě, vedle sklenic s kompoty a zavařeninami, vedle beden z brambory a jablky. Sklep vonil vlhkem a zeminou a tím zvláštním pachem starých zdí, které pamatují víc, než člověk dokáže spočítat. Když ho babička otevřela, vyrazil nahoru pach, ostrý, kyselý, živý. Jakoby to zelí dýchalo, jakoby v tom hrnci probíhal tichý, neviditelný proces. Přeměna, proměna, zrání. A ono to tak bylo. Kvašení je živý proces. Bakterie pracují, cukry se mění v kyseliny a z obyčejného zelí vzniká něco nového, něco s charakterem. Babička nabrala dřevěnou lžící porci, dala do misky, přidala trochu oleje, špetku kmínu, někdy pár kroužků cibule. A to bylo všechno. Žádný složitý postup, žádná alchymie, jen suroviny a čas. Hlavně čas.
Babička říkávala, že nejlepší koření je trpělivost a kysané zelí jí dávalo za pravdu. Salát z kysaného zelí se jedl v zimě, když nebylo nic čerstvého, když rajčata v obchodě vypadala jako z vosku a okurky nebyly žádné. Kysané zelí bylo vždycky. Spolehlivé, trpělivé, čekající ve sklepě ve svém hrnci. Babička říkala, že je zdravé, že v tom je všechno, co člověk potřebuje. Nevím, jestli měla pravdu z hlediska výživy, ale z hlediska zimy, z hlediska ledna, kdy je ve 4 hodiny tma a člověk přijde domů promrzlý, z toho hlediska měla pravdu absolutní. Protože v takové chvíli člověk nepotřebuje vitamíny a minerály v tabulkách. Potřebuje misku s něčím kyselým a ostrým, co ho probudí, co mu připomene, že je živý. Chuť kysaného zelí byla ostrá a čistá. Pročistila ústa, pročistila hlavu. Jedl jsem ho s chlebem, s máslem a bylo mi dobře. Prostě dobře. Nic víc, nic míň. A někdy je prostě dobře to nejlepší, co může být. Babička umřela v 93. Děda o 2 roky později. Byt se vyklízel, nábytek se rozdal, kredenc odvezl strýc do garáže, kde stojí dodnes. Pokrytý plachtou mezi starými pneumatikami a bednami s nářadím. Občas tam zajdu a zvednu tu plachtu a podívám se na něj a prosklenými dvířky vidím prázdné police, na kterých kdysi stály misky. Misky jsem si nechal, všech 9. Jsou v mé kuchyni, na polici, kam na ně vidím, když vařím. Ta porcelánová s modrým proužkem má na okraji malý úštěp. Nevím, kdy vznikl. Byl tam, co si pamatuju. Možná tam byl vždycky. Možná je součástí té misky, stejně jako ten modrý proužek. Ta e-mailová je odřená víc, než bývala. Na dně jsou stopy po desítkách salátů, po stovkách promíchání, po letech služby. Ta hnědá keramická má na dně vlasovou trhlinu, ale drží. Drží, jako drží věci, které mají důvod držet. Někdy v sobotu si udělám pochoutkový salát, nebo v létě okurkový, do té skleněné misky s vroubkovaným okrajem. A na Vánoce bramborový, do té největší, porcelánové. Brambory krájím ještě teplé, přehazuju si je z dlaně na dlaň, foukám na prsty a v tom okamžiku, v tom krátkém, prchavém okamžiku, kdy mě pálí prsty a horký brambor mi klouzá v dlani, v tom okamžiku je babička tady. Stojí vedle mě, dívá se mi přes rameno a říká: teplé líp nasají zálivku. A já přikyvuju, i když jsem v kuchyni sám. Míchám pomalu, opatrně. Salát se nemíchá, salát se otáčí. Stojím u linky a venku je prosinec a v bytě je ticho. Ale v tom tichu je všechno. Zvuk nože na prkénku, dědova věta, každý rok stejná. Babičky ruka, třesoucí se nad hrnkem s majonézou, paní Horáčková za zamaženým sklem, teta Marta z bonbóny v kabelce, máma, jak říká 20 deka, táta, jak přidává cibuli do okurkového, když se nikdo nedívá. Všechno je tady. V miskách, v chutích, ve vzpomínkách, které nejsou slova, ale vůně a textury a zvuky. Vzpomínky, které se nedají vyprávět, ale dají se uvařit. Dají se naservírovat, dají se položit na stůl v misce, která pamatuje víc než já. 9 misek, 9 salátů. 9 způsobů, jak říct něco, na co neexistují slova. Dřevěná lžíce leží na lince, stará, stmavlá. Zvednu ji a otáčím.